Jo, to bychom mohli udělat ten průzkum jak menší. To by mě, můžu se zeptat, či vy jste volič, abych jenom věděl, co je tady všechno za skupinu lidí, co se tady všechno sešlo. Můžu se zeptat, dobrý den, či jste volič? Taky, neřeknete. Dobrý den, můžu se zeptat, či jste voliči? A co to je do toho? Dobrý den, můžu se zeptat, dělám si menší průzkum. Či jste voliči? Nikoho. Nikoho. Děkuju, hezký den. Dobrý den, můžu se zeptat, koho jste volil v posledních volbách? Nemůžete se zeptat. Tak jo, hezký den, nashledanou. Jste ještě, ale tady nikdo nikoho nevolil, ty vole. Dobrý den, pravděpodobně můžu se zeptat, koho jste volila v posledních volbách, dělám si takový menší průzkum. Vy už ani nevíte, koho jste volila v posledních volbách? A koho jste tam volila jako posledního prezidenta? Komu jste to hodila v posledních volbách, jakýmu prezidentovi? Já pak nevím. Vy už nevíte ani k jakému... Dobře, děkuji. Hezký den, nashledanou. Dobrý den, můžu se ptát, koho jste volila v posledních volbách? Dělám si menší průzkum. Nikoho. Tady jsou sami nevoliči, nebo si už ani nepamatuju, koho volili. Dobrý den, můžu se zeptat, dělám si menší průzkum na YouTube. Koho jste volil v posledních volbách? Volný. Jo, děkuju. Hezký den. Dobrý den. Dělám si menší průzkum na YouTube. Koho jste volil v posledních volbách? A díky, že jste do poslanecký sněmovny. Poslanecký sněmovny jsme volili Trikoloru. Díky, hezký den. Dobrý den, můžu se zeptat, dělám si menší průzkum na YouTube. Koho jste volil v posledních volbách? A inkognito. Hezký den. Můžu se vás rovnou, koho jste volil v posledních volbách? Rozhodně ne vládu, teďka. A řeknete konkrétní stranu? Ne, neřeknu. Tak jo, hezký den, nashledanou. Dobrý den, dělám si menší průzkum na YouTube. Můžete mi říct, koho jste volila v posledních volbách? Nechtějte to vědět. Díky, nashledanou. Placka za 70 korun. A myslím, že už byla dneska dešit, nebo strase dost. Dobrý den, můžu se zeptat, koho jste volil v posledních volbách? Sám sebe. Děkuju, hezký zbytek dne, nashledanou. Já jsem se nemohl dočkat, jak se konečně... Tak jo, myslím, že to stačí. Náš průzkum je u konce, protože nikdo to nechce říkat. Všichni jsou tajemný, jak Hrad Karpatech. A to jsem ještě nechtěl těm lidem dávat kameru přímo na ksi. To jsem ještě naopak stranou vždycky. Ty vole, KSČM. Tak tam si zajdu.